Ahoj, já vás v této krátké zahraniční sérii seriálu Gebrian plus minus zdravím opět z Tenerife a tentokrát bych vám chtěl ukázat jedno takové místo, které na první pohled je obyčejný a řekli byste si, že možná do tohohle seriálu ani moc nepatří, protože se nejedná o nějakou práci skvělých architektů, ale jedná se o docela utilitární místo, které má svůj jednoznačný účel a jde o banánové plantáže. Já jsem tady v severozápadní části ostrova poblíž Buena Vista del Norte vjel autem mezi banánové plantáže a udělalo to na mě obrovský dojem. Najednou se ocitnete v místě, který má opravdu jednoznačné určení, k ničemu jinému tam nedochází, jde o to vypěstovat banány na omezené ploše. Ale to, jakým způsobem je to udělané, mně připadalo architektonicky úplně nádherný a já bych to označil za vizuální lázně, kde není nic navíc. Vy tady vlastně najdete jednotlivé plochy, které jsou kaskádovitě uspořádané, jsou oddělené od okolních venkovních komunikací pomocí zdí a plotů a někdy kvůli klimatu se tady jedná o tzv. Foliovníky, v podstatě něco jako skleník, ale opravdu jenom z takový jako jednoduchý folie nebo z takový pytloviny. Ale když si to začnete prohlížet, tak zjistíte, že právě ta utilitarita tomu dodává na neskutečný kráse. Najdete tady práci s kamenem, s betonovými tvárnicemi, potom z tvarovek, které jsou v plotech tak, aby tím profukoval vzduch, aby to částečně stínilo, zároveň odblokovalo možné vetřelce, ale aby se dovnitř vítr dostal. Nad tím rostou ty jednotlivé stromy, vlastně nádherné rostliny s obrovskýma zelenýma listama. A docela důležitá věc je, abyste k tomu dokázali rozvést vodu, takže se tady nacházejí velký vodní nádrže a pomocí trubek se ta voda rozvádí do jednotlivých částí těch plantáží. Jsou to obrovské plochy, snadno se mezi tím můžete ztratit a když se takhle procházíte a díváte se, jak ty jednotlivé materiály na sebe navazují, jak máte asfaltovou komunikaci a z toho potom rostou ty kameny, tvárnice, ploty, jednotlivé folie, které drží dohromady jenom dráty a úplně nejutilitárnější možná konstrukce a z toho vyrůstají ty rostliny, tak dohromady je to pro mě nádherný prostředí, který mě bavilo sledovat a prohlížet si. Některé tyhle ty skleníky nebo foliovníky, když ztratí svůj účel, tak častokrát nejsou zničeny, nejsou zbourány, ale zůstávají tady v podstatě ve formě takových jako poloopuštěných ruin, jako vypadají jak ztroskotaná loď a ve větru vlajou kusy tady tyhle ty pytloviny a vlastně i tyhle ty ruiny dodávají tomu místu na určitý atmosféře a charakteru a za mě jsou vlastně docela krásný a stojí za to je vidět. Takže já mám rád, když nějaký jednoznačný účel, něco, co má jasnou funkci, dokáže přetvořit kus krajiny v prostředí, který je pro mě nesmírně zajímavý. Takový téma mezi historickou a současnou architekturou. Říká se, že ta současná je častokrát hodně přesná, že ty věci jsou relativně precizní, jsou vyráběny někde v továrnách, že ty věci na sebe přesně navazují, ale že jim taky díky tomu chybí trošku charakter. Tady je obrovské množství nepřesností, kde musíte reagovat na docela složitý terén, je v tom vidět velké množství ruční práce, takže ty věci nejsou úplně přesně geometricky popsatelné, ty tvary opravdu vycházejí z toho přírodního, co tady bylo k dispozici a i když vidíte několik sérií různých vrstev nad sebou, tak vidíte, jak se přilínají vlastně k těm jednotlivým pozemkům a za mě je to vlastně jako nádherný. Je to krásné spojení přírody a lidské činnosti.